Čau lidi, takže jsem zpátky, točím to úplně hned, strašně hned. Potom to minulým a jsme přesně tady, kde kosíme Creepla. Je Creepl. No, trošku si pomůžeme. Ty půjdeš, takže sem dáme blaster, ať to tady hlídá. To jsem hrál asi trošku blbě. Ne, nedal. Rocket launcher ho zachrání. Jo, tak ho budeš ale zachraňovat i ty hochu. Tady to celou prokosíme. Je to docela jedno, kudy to bude lítat, ať si to udělá jakoukoliv zkrátku chce. To už je jako jeho věc. Takový kopání, no dobrý. Tady už jsme si to zachránili docela. Ale v tomto dílu budu dělat jenom tuhle mapu, protože to bude vlastně druhý part. Já si snad ještě nemám povoleno 15 minut, nebo jak je to s tím YouTubem. Yes. Počkej, jo, produkuješ, je to dobrý, produkuješ. Tady to ubývá fakt rychle. No tak jako ono je to docela fuk. Jako ono to ubývá, protože my už to stejně nebudeme potřebovat, my máme tady takové zásoby. Tady to klidně prokosíme, to vůbec je úplně jedno. To vůbec nevadí, jestli to bude prokosený, anebo ne. Aspoň tomu Creeper, jeden Creeper pomůže vlastně. No a dáme sem i Ratchet Launcher, tak. To pomáhá žrát, no tak jo. Tak tady už jsme nejspíš v suchu, jak na to tak koukám, jasně. Takže ty pojď brácho sem, my prokopem to tady, jo, ne, tady to nepotřebujeme, no i když, ne, nepotřebujeme to. Tady to uděláme. To nevadí. Creeper Maker. Ne, tak přesně tohle já chci. Pojď blíž, vůbec se toho neboj, hochu. Tak do prčic, jo, ještě tady jsem nechal Rocket Launchera, Nulifera a dodáme jsme to jako celkem v rychlosti, počkejte, dáme si sem ještě tohle, ať je to hustý, ať máme všechno vylepšený. Tak ty, třeba ty a ty. Haha. Já vím, já jsem zlej, ne, nejsem zlej, já jsem hodný. 5, 4, 3, 2, 1 a je to tam. Vysíláme blask. Výbuch, exploze, chcípni. Viktorii odlítáme. Jo, tohle patří ještě k těm lehčím mapám. Anonymous. Jsem Anonymous. Takže u dalšího dílu se pustíme na 4. level. Spekulujem. Počkej, co to je za level? Tak vám aspoň ukážu, jak ten level vypadá. Abyste se na mě nezlobili. Jo, to je tady to, jak na nás útočí ze zhora. No, tak to se máte na co těšit. Takže tohle druhý part. Tento kol jsme dovojeli. Ne. A no, ale někdo mi napsal na Skypeu. Já se s vámi loučím. V dalších videí. Čau. Já to nestop.